bohužel trošku prší, ale mě to nevadí, takže se tady podíváme. Tady je to hezký a tady je hlavní město. Teďko to udělali speciálně prvně ve Slaném, protože vypadá to jako Matějská pouť. Tady si můžete koupit občerstvení, pití a je to tady moc hezký. Jsou tady moc hodně stánků, hodně atrakcí a já mám 400 korun. Uvidíme, co všechno můžu zaplatit za těch 400 korun. Takže pojďte na bourací auto první, co mám nejradši ze všech atrakcí. Pojďte za mnou. Tady to vypadá nádherně, bohužel, když prší, tak... Ale furt je hezký, když prší. Já jsem přišel ráno, takže tady není moc lidí, ale odpoledne tady bude plno. Tak, jdu tam. Tady je slyšet krásná hudba. Takže to je moje nejoblíbenější. A tady nikdo není, takže budu řídit sám. To stojí 120 korun a já mám 200. Uvolněme páčku, tato káva v nájízdě právě končí na výstupu. Já se moc těším. Já se to užívám moc. Tady můžete vidět hezký náměstí Slaného. To je tak hezký! A to jsou takový labutějáři. Já jsem prvně na labuti. Protože je 10 hodin, takže já si jdu něco koupit za hračku. Pojďte za mnou. Furt já mám 130 korun, tak si koupím nějaký suvenýr a míček. Tady to je moc hezký a já vám to doporučuju. Je to ještě možná zítra a stavte se tam a tady. A je to moc hezký, takže vám to doporučuju ještě. Doufám, že se vám to ještě jednou líbilo a ahoj.